Mój Panie i Boże, proszę napeł mnie swym duchem, abym mógł wykreślić i wspomnieć wszystkie te wydarzenia, które zmieniły życie wielu ludzi. Po dlouhém uvažování jsem se rozhodl zaznamenat události, které ovlivnily životy mnohých křesťanů z mé rodiny a také mnohých z oblasti Těšínského kraje na hranicích lemovaných řekou Olzou. Chci zaznamenat události, na které mají různí lidé různé názory. Já je však chci zaznamenat tak, jak jsem je zažil osobně, případně pátrat potom, jak je zažili mý blízcí. Chci zaznamenat příběh své babičky, která spolu s dalšími 2 rodin odjela ze svého domova a na základě proroctví se přestěhovala do pustiny polsko-ukrajinského pomezí, kterému se říká Bieszczady. Tento vpravdě biblický exodus nenastal kdysi dávno, ale proběhl na přelomu 60. a 70. let 20. století, tedy zhruba před 40 lety. Bude to příběh o poslušnosti lidí, následujících hlas Ducha Svatého. Musím ale začít od začátku. Chci zaznamenat okolnosti, kterými to všechno začalo. Události, které později ovlivnily životy mnoha lidí z našeho kraje, poblíž měst českého Těšína a polského Češina, začaly okamžikem, který je zaznamenán v dochovaném deníku Pavla Vojnara. To, co tento zhruba 20letý ateista tehdy prožilo v zápětí i několik dalších lidí. To odstartovalo další vývoj příběhu. Deník Pavla Vojnara, pátek 14. prosince 1904, kasárna v Těšíně, překlad z polštiny. Byla to doba, kdy jsem se zklamal ve všech svých znalostech. Toho dne, kdy jsem přemýšlel, mě o půlnoci ozářilo světlo z nebe. Nevím, jestli bylo vidět zvenčí. Otevřelo se nebe a měl jsem jasné a srozumitelné zjevení. Když anděl Marii oznámil, co se stane, ona počala, i když byla panou. Ježíš, kterého porodila, je synem Božím, který spasil svět. Naplnila mě nepopsatelná radost a boží pokoj. Věděl jsem, že jsem spasen. Zároveň jsem uviděl celý svůj život v božím světle, všechna svá přestoupení a lži, kterými jsem okrádal svou rodinu o peníze. Ještě této noci jsem napsal domů na velký arch papíru vyznání svých hříchů s prosbou o odpuštění. Popsal jsem také své obrácení. Když jsem se narodil, bylo to 1. února 1961. Moji rodiče bydleli v tomhle malém dřevěném domku na samotě nedaleko českého Těšína ve vesnici Nýdek. Ten den bylo všude plno sněhu. Když jsme přijeli z porodnice, tatínek mě musel nést 3 kilometry v náruči, abychom se vůbec dostali domů. Maminku pak přivezl soused na saních tažených koněm. Nacházíme se v Nitku na Džole, kde vlastně byl můj rodný domov, kde jsem se narodil, kde jsem vyrůstal. Rodiče před 15 lety prodali ten barák. Je už to jenom chata. Tak je vidět, že to všechno zarůstá stromy. V tomto domě se odehrál celý můj dětský život. Tady jsem vyrůstal a hrál si. Svým rodičům jsem se narodil jako druhé dítě. Moji rodiče chtěli miminko hned po svatbě, ale mamince se nepodařilo otěhotnět. Když šla k lékaři, řekl jí, ať s dětmi nepočítá. Rodiče, jelikož byli křesťané, se začali modlit, aby jim Bůh děti dal. A po 3 letech se jim narodilo jejich první, moje sestra, zdravá holčička. Řekl jsem, že mí rodiče byli křesťané. To musím trochu vysvětlit.
V našem kraji byl vždy vysoký podíl evangelíků. Mnozí byli ochotní obětovat pro svou víru mnoho. V době rekatolizace riskovali svůj majetek pro následování a mnohdy i životy. Jsou a byli to lidé, kteří svou víru mysleli vážně. Nebyla to pro ně jen zděděná věc, mrtvá víra po předcích, ale živý vztah s Bohem, kterého nechávali mluvit do svého života a řídili se podle božích principů popsaných v Bibli. V dalších generacích pak mnozí tuto živou víru předků ztratili a stali se křesťany jen podle jména. Našli se ale i takoví, kteří ji dokázali udržet až do 20. století. Vzpomínám si, že v mém dětství tady ten smrek byl mnohem menší, takový košatý, nízký. A pod větvemi toho smrčku jsem měl takovou svoji osobní skrýž. Vím, že jsem tady měl dřevěnou krabičku a do té krabičky jsem občas nosil takové své zápisky toho svého dětského duchovního zápasu. To, v čem mi Pán Bůh požehnal a také v čem jsem prohrával, tak jsem si zapisoval a do silonového sačku jsem si dával, aby mi to vlhko nějak nezničilo, a tady jsem si to schovával, protože jsem to chtěl mít sám s Bohem, takové tajemství. Nevím už, jak to skončilo, zřejmě jsem to pak v pozdějších letech zlikvidoval, ale bylo to tady. Tady někde, no, už se ten čas posunul kousek dál. A tady, když jsme přijeli s rodinou, tak jsme u baráku zastavili auto, otevřeli jsme dveře a chvíli jsme si vychutnávali to ticho. Vonili jsme třeba seno, které nám tady vonělo, ale vychutnávali jsme si to ticho, protože jenom ptáčky je tady slyšet, nic jiného. Sem na toto místo jsme chodili často s mou babičkou, která bydlela s námi. Babička sice říkala, že jdeme na houby, ale pak si tady v lese klekla a třeba hodinu se modlila. Často se modlila i v pro mě neznámém jazyku, který, jak říkala, jí dal Duch Svatý. Já to jako dítě neměl moc rád, ale postupně jsem během svého života vše pochopil. Moje babička byla zvláštní žena. Jmenovala se Eva Sližová. Narodila se v roce 1911 a vyrostla, tak jako mnozí v tomto kraji, v evangelické rodině. Tatínek jí zemřel v první světové válce a tak ji vychovávala jen její matka. Někdy po válce, ještě před komunistickým převratem, se stalo, že babička navštívila shromáždění Svazu rozhodných křesťanů. Prožila tam velmi silný boží dotek. Tehdy si uvědomila svoji hříšnost, uvědomila si, co dělá ve svém životě špatného, a litovala toho. Nacházíme se v Dolním Žukově, nedaleko od Českého Těšína, na jednom z několika míst, kde se začali scházet rozhodní křesťané. Dzień dobry. Dzień dobry. Witam serdecznie. Witam was. Cieszę się, żeście się przyszli podziwiać tu na to miejsce, jak się od roku 1910 schodzili stanowczy chrześcijanie, a schodzą się aż do dzisiejszego dnia. To proszę, pójdźcie dalej. Dziękuję. Jak wiecie, to tu było kiedyś tak zwaną ziemielską usedlost. Ale gospodarz, zaciągnięty tym przebudzeniem, zadecydował, że zamiast stawiać sklenik, tak postawili tu modlitewne. Ci wierzycy to byli chrześcijanie, którzy patrzyli, a byli nominalni ewangelicy. Ale nieco im chybielo. Tak se scházeli przy czytaniu Słowa Bożego, a životy mnohých lidí byly změněny. Takže vlastně hodně lidí z toho okolí, když slyšelo
tu zvěst, tak tady začali chodit a četli Bibli, modlili se v jazycích a byli světlem svým sousedům. Tak bych asi řekl o tom probuzení. Mé babičky se tehdy silně dotklo, jak rozhodní křesťané umějí mluvit o Ježíši, i když většinou pracují jako dělníci v třineckých železárnách a nejsou nijak školeni ani studovaní. Po návratu domů prosila svého manžela, aby se s ní šel také mezi rozhodné křesťany podívat, a on to udělal. Poté, co se odtamtud vrátili, šel dědeček ke svým sestrám a ty si z něho začali dělat legraci. Ptali se ho, jestli bude také chodit mezi ty svaté, jak se členům svazu rozhodných křesťanů mezi lidmi přezdívalo. Můj dědeček pak s babičkou do toho křesťanského sboru přestal chodit. Po nějakém čase se stalo, že se babička měla rozhodnout mezi formálním křesťanstvím a rozhodnou vírou v Ježíše. Zvolila si víru rozhodnou a její manžel ji opustil. Zůstala se svým synem, mým tatínkem, sama. Dědeček si našel vdovu po partizánovi a žil s ní pak až do konce svého života jinde. Tento kostel Milosti v polském Češíně, byl v době po Bílé hoře, v době rekatolizace českého národa, jediným nekatolickým kostelem na Těšínsku. V Horním Slezsku bylo postaveno ještě dalších 5 podobných kostelů. Žádné jiné protestantské kostely nebyly v českých zemích až na jeden v Aši povoleny. Kostel Milosti byl postaven v roce 1710 po události, která se stala při odchodu švédských vojsk z českých zemí. Traduje se, že když mnohatisícová švédská armáda se chystala projít Brodem, poklekl před králem Karlem XII. Chudý Švéd a nehodlal ustoupit, dokud nebudou vyslyšeny jeho prosby. Na základě odvážného skutku neznámého křesťana se pak sešel císař Josef I. se švédským králem Karlem XII. A podepsali Altranšteckou konvenci. Obsahem smlouvy bylo ustanovení zlepšující postavení evangelíků ve Slezsku. Vstupují do chrámu Milosti na Vyšší bráně v polském Těšíně. Chrám, který má asi 3000 míst na sezení. Těch členů, kteří tady patřili do tohoto sboru, bylo veliké množství. Některé zdroje říkají o 40 000, některé dokonce o 60 000. Těch pobožností v neděli tady bylo několik, protože do tohoto chrámu se mohlo vměstnat 5 000, možná 6 000 lidí. Lidé přicházeli z velikých vzdáleností. Někteří z dálky 50, možná 70 kilometrů. V roce 1904 se stalo, že při kostelu Milosti vznikla skupina 15 horlivých modlitebníků, kteří při svých modlitbách zažili naplnění Duchem Svatým a přijali dar Ducha Svatého mluvení jazyky. Tento duchovní dar je takto popsán v Bibli. 1. Korinským, kapitola 12, verš 7. Každému je dáván projev ducha ke společnému prospěchu. Neboť jednomu je skrze ducha dáváno slovo moudrosti, jinému podle téhož ducha slovo poznání, dalšímu víra v témž duchu, jinému dary uzdravování v témž duchu, jinému působení mocných činů, jinému proroctví, jinému rozlišování duchů, dalšímu druhy jazyků, jinému pak výklad jazyků. Mnozí z rozhodných křesťanů se začali modlit v nesrozumitelném jazyku, který je popsán v Bibli, což nakonec vyústilo ve vyloučení skupiny těchto bratří a sester z kostela Milosti v Těšíně. Na základě čeho byli vyloučeni? Vyloučeni byli na základě takzvané Berlínské deklarace, německy Berliner Erklärung. Berlínská deklarace
přijatá na konferenci zástupců svobodných i státních církví v Berlíně dne 15. srpna 1909. Podepsaní pozdvihují varovně svůj hlas proti takzvanému letničnímu hnutí. Po zralé úvaze a pilném studiu četného a spolehlivého materiálu jsme před Pánem došli k následujícímu úsudku. Jmenované hnutí je nerozlučně spjato s hnutím v Los Angeles, Kristiánii, Hamburku, Kasselu, Gross Almerode. Letniční hnutí není zhora, ale zdola a má mnoho projevů společných se spiritismem. Působí v něm démoni, kteří jsou lstivě vedeni ďáblem a zaměňují lež za pravdu, aby tak svedli boží děti. Berlínská deklarace způsobila mezi zástupci tradiční evangelické církve augsburského vyznání a letničními křesťany velké množství problémů. Je také třeba podotknout, že někteří z těch, kteří berlínskou deklaraci podepsali, svůj podpis později odvolali. Podobných situací bylo v historii různých církví mnoho. Většinou vedly k rozdělení. I těšínským zůstala jen jediná možnost. Zakládají svaz rozhodných křesťanů, kde by mohli uctívat Boha tak, jak jim velelo jejich svědomí, srdce i Duch Svatý, kterého poslouchali. V této místnosti tady byly první shromáždění. Scházeli se tady v neděli a pozvali sousedy, kteří přišli a ti přivedli další. Takže to byl vlastně tady v tom pokoji byl počátek toho žukovského sboru. Různě se scházeli věřící k tomu, aby měli společenství. Víme, že apoštol Pavel, když byl v Římě, tak ho tam našli někde v katakombách, nebo se tajně scházeli. Tu například nedaleko od nás je místo, kde se křesťané scházeli tajně v lese. A máme dodnes takové památky, to je ta Godula. Tam se scházeli, prostě to byli pronásledovaní katolíky, tak se scházeli tajně v lesích. V roce 1910 bylo 15 lidí označujících se jako letniční vyloučeno z evangelického křesťanského společenství v Těšíně. Vyloučená skupina se rozhodla zaregistrovat vlastní svaz. Vraťme se ale k historii mé rodiny. Začnu příběhem, který se stal v roce 1919 a stál u vzniku jednoho ze 4 sborů Svazu rozhodných křesťanů. Dědeček mé manželky Žvak byl trůhlář a jeho žena náhle vážně onemocněla. Měli spolu 4 děti, manželka byla mladá. Doktor Žvakovi řekl, že nemoc jeho ženy je smrtelná a ať nepočítá s tím, že jeho žena se z té nemoci uzdraví. Bratr ženy byl členem Svazu rozhodných křesťanů. Ten přivolal členy sboru, aby se za nemocnou u nich doma modlili. Tento případ byl písemně zaznamenán ve 3 textech. Když končila první světová válka, stalo se v rodině, mám to z vyprávění své maminky, tam měla tehdy 3 roky, stalo se, že babička onemocnila souchotinami, tak tomu tehdy říkali, a byla na tom už velmi zle, že čekali spíše návštěvu doktora, aby vypsal úmrtní list. A sešli se sousedé nějak rozloučit se se svou sousedkou, s tou mou babičkou. Děti klečeli u postele, modlili se, plakali, jako při definitivním loučení. A tu se stalo, i o tom mě říkala maminka, že najednou v té zatemnělé světnici bylo zvláštní světlo a babička se posadila na posteli a začala zpívat. A odspívala 4 verše, takové poměrně dlouhé písně. Bože vělký, pełnyś chwał, wielbím tvou potęgę, Páni. Když se rozcházeli sousedé tehdy z toho zvláštního loučení, tak si o tom vyprávěli a říkali to ostatním sousedům a známým a tak vlastně vznikla potřeba dozvídat se, cože se to tam stalo
stalo a kdo to způsobil. A jestli to způsobil Pán Bůh, to znamená, že na nás nezapomněl, stvořil nás, ale stará se o nás. No během 3 let skupina těch, kdo se chtěli dozvídat o Boží moci, o tom přenesení ze tmy do světla a ze smrti do života, čítala asi 200 lidí a postavili během 3 měsíců modlitebnu pro těch 200 lidí. Toto byla budova dalšího společenství rozhodných křesťanů, které se scházelo v Něborech. Po revoluci v roce 1989 se budovu rozhodným křesťanům přes jejich značné úsilí nepodařilo získat zpátky. Právě vstupuji do bývalé modlitebny rozhodných křesťanů v Něborech. Jak vidíte, v těchto prostorech se nachází stolařská dílna, vyrábí se zde nábytek. V tomto sále probíhala velká shromáždění, na která chodili lidé z širokého okolí až do roku 1989. Chci se ale vrátit do dřívější doby. První republika byla pro křesťany na Těšínsku obdobím klidu, alespoň ze strany státu. Pak přišla druhá světová válka a okupace republiky fašistickým Německem. V té době přijal od Boha prorocky obdarovaný bratr Svazu rozhodných křesťanů Josef Konderla starší proroctví, že každý má svou národnost udat podle pravdy. Nemá kalkulovat či spekulovat, co je pro něj osobně výhodné. Jsme Poláci a takovými zůstaňme. Ničeho se nestrachujme. Nepřijímejme folklistu. Ta pohroma, která zasáhla Evropu, bude mít krátké trvání. Mnozí členové spolku rozhodných křesťanů toto proroctví přijali a řídili se podle něj. Ke konci války se stalo, že Němci začali prohrávat na východní frontě a začali povolávat i občany, kteří se přihlásili k německé národnosti a přijali folklistu. Mnozí tam pak padli. Tím logicky stoupla důvěra v duchovní autoritu Josefa Konderly staršího, bratra s prorockým obdarováním. To bude v našem příběhu hrát důležitou roli. V třineckých železárnách pracovala většina rozhodných křesťanů. Zde je možné vzpomenout na 2 zajímavé případy, které se ke Slezsku vztahují. Na konci druhé světové války se spojenci chystali bombardovat třinecké železárny. Chtěli však ušetřit životy místních občanů, proto den před bombardováním schodila 3 spojenecká letadla na železárny letáky. V nich žádala, aby lidé nešli další den do práce, protože továrna bude bombardována. Němci však hned vydali tvrdé prohlášení, že kdo se zítra do práce nedostaví, bude bez soudu popraven. Josef Konderla bojoval na modlitbách téměř celou noc. Dostal však od Boha ujištění, že na továrnu nespadne ani jediná bomba. Další den panovala v železárnách velmi napjatá atmosféra. Když kolem 11. hodiny zazněly sirény, všichni, včetně Němců, začali utíkat. Josef Konderla zůstal na svém místě. Když ho viděl šéf, zařval, aby hned zmizel. Konderla mu ale odpověděl, že zůstane, protože mu Bůh řekl, že na tyto železárny nespadne ani jediná bomba. Skutečně se tak stalo. Letadla přeletěla přes železárny a bombardovala úplně jiný cíl. Šéf pak měl Konderlovi říci, že je buď velký špion, nebo velký boží muž. Po válce se na Těšínsku zotavoval jeden ze spojeneckých pilotů, který se onoho bombardování zúčastnil. Řekl, že piloti si mysleli, že Třinec bombami skutečně zasáhli. Teprve na základně se dozvěděli, že došlo k omylu. Tento pilot měl také prohlásit, že železárny měli spojenci bombardovat 3krát, ale ani jednou je nemohli najít. Dalším zvláštním případem byl okamžik osvobození Rudou armádou v roce 1945. Je zaznamenáno, že sovětský velitel, který stál se svým plukem před průsmykem, za kterým začínal Těšínský kraj, prožil před plánovaným útokem zvláštní zjevení.
Ve snu se mu zjevil vysoký, mocný anděl, který mu zakázal jít průsmykem, před kterým stál se svými vojáky, a před vstupem do Těšínského kraje ho varoval. Onen velitel ráno po tomto pro něj jistě nezvyklém zážitku šel za svým nadřízeným a zřekl se velení. Jeho nadřízený se ho ptal, proč v předvečer vítězství a následného vyznamenání, tedy před vyvrcholením dlouhých bojů, skládá svou funkci. Zřejmě ho přemlouval, aby své rozhodnutí změnil. On svou funkci ale přesto složil. Jeho zástupce, který byl pověřen velením místo něj, za ním pak přišel a ptal se ho, co ho vedlo k abdikaci. Bývalý velitel mu vyprávěl onen zážitek se zjevením anděla, což muselo být v sovětské komunistické armádě velmi zvláštní. Nový velitel se po tomto rozhovoru rozhodl vést armádu jinudy a vyhnul se celému Těšínsku, které tím bylo uchráněno od přímého přechodu fronty, bojů Sovětů s německou armádou a následného drancování. Dostáváme se k události, která vlastně dává jméno tomuto filmu. Stěhování do Běščad. Vše začalo tím, že Josef Konderla přijal od Boha nové proroctví. Bylo to na začátku 60. let, kdy na Slezsku probíhalo probuzení. Mnozí lidé přicházeli k Pánu. Sbory rozhodných křesťanů byly přeplněné. V té době dostal Josef Konderla zvláštní slovo od Boha. Josef Konderla mladší vzpomíná. Viděl jsem na otci velký duševní boj, který trval delší dobu, téměř 3/4 roku. Otec nikomu nic neřekl, trápil se a sám hledal před Bohem východisko. Nejednou dokonce plakal. Když už nedokázal nést tíhu božího zjevení sám, svěřil se 2 nebo 3 bratřím. Ti řekli, že jde o velice vážnou věc, kterou je třeba říct i dalším. Bratři se pak shromáždili v Něborech, bylo jich, myslím, 24. Byli tam lidé ze Suché, ze Žukova, z Hrádku. Pamatuji si to shromáždění, protože jsem tam byl také. Otec na tom shromáždění bratřím řekl: než začnu, nejraději bych poklekl před každým zvlášť a poprosil vás. To, co řeknu, projednej nejdřív se svým Pánem a pros ho, aby ti to sám osvětlil. Prosím vás, bratři, nemluvte o tom zatím ani se svými manželkami. Kdyby se to předčasně zveřejnilo, naděláme si velké problémy. Po tomto úvodu otec sdělil bratřím znění proroctví, kterému leželo na srdci více než 3/4 roku. Pamatuji si, že jádrem proroctví bylo: já tento kraj zničím, vás z něho ale vyvedu. V tom původním znění proroctví bratra Konderly určitě byla věta: já vás z tohoto kraje vyvedu. To samozřejmě vedlo bratry k tomu, že se začali modlit a hledat důvod, hledat, proč nás Bůh chce vyvést. A pak další prorocké slova vedly ty lidi k tomu, že ten kraj se nachází v nebezpečí a Pán Bůh je chce ochránit. Jenže už druhý den ráno jsem cestou do práce potkal jednoho bratra z těch 24, který šel na policii odevzdat průkaz a ohlásit, že se chce vystěhovat. Já jsem ho na smilování prosil, ať to nedělá, ale už se nedalo nic dělat. Nic ještě nebylo dohodnuto, ale události se už daly do pohybu. Pro mě to bylo velmi závažné. Byl jsem vychován, že boží proroctví se musí brát s úctou, vážně. Je pravdou, že v dané době jsem se s ním nikdy nesetkal v písemné formě. Ze začátku jsem ani nevěděl, že v proroctví nebyla určena ani země, ani žádné konkrétní místo. Bratři a sestry slovo přijali. Začaly intenzivní modlitební zápasy a současně i vážné přípravy na stěhování. Když toto proroctví zaznělo, psal se tehdy rok 1962, mnozí toto proroctví přijali s velkým nadšením. Mezi ně patřila i moje babička. Následovaly dlouhé rozhovory s mými rodiči. Moji rodiče k tomuto proroctví se chovali s určitým despektem
A po modlitbách a uvažování jednoznačně se shodli na tom, že to není pro ně. Kdežto babička toto proroctví přijala do svého srdce jako osobní výzvu. Jak ale posuzovat proroctví? Apoštol Pavel nás v Bibli povzbuzuje, abychom prorokovali všichni. Jak ale s proroctvím naložit? Kdo ho má rozsuzovat a jak? 1. Korinským, 14. kapitola, od verše 29. Proroci ať mluví 2 nebo 3, a ti ostatní ať rozsuzují. A když by dostal zjevení jiný, který tam sedí, ať ten první umlkne. Jeden po druhému můžete všichni prorokovat, aby se všichni učili a všichni byli povzbuzováni. Duchové proroků se podřizují prorokům, neboť Bůh není Bohem zmatku, nýbrž Bohem pokoje. Od doby, kdy bylo vyřčeno proroctví o exodu rozhodných křesťanů, bylo o něm řečeno a napsáno mnoho slov, ať už kladných či záporných. Někteří toto proroctví odsoudili jako falešné, jiní ho uposlechli a odjeli do Běščad. V biblickém verši je řečeno: proroci ať mluví 2 nebo 3, a ti ostatní ať rozsuzují. A také duchové proroků se podřizují prorokům. A proto starší v církvi mají právo proroctví rozsuzovat. Někdy je takové rozhodování opravdu těžké, jak to také bylo v našem případě. Proto je ve většině církví, zvláště těch tradičních, prorokování velmi omezeno, ne-li úplně zakázáno. Bratři v Něborech po modlitbách rozhodli, že je skutečně třeba přestěhovat se do nového místa a tím uniknout nějakému nebezpečí, které je má postihnout. V té době byla velmi napjatá mezinárodní politická situace, probíhala kubánská krize a hrozilo, že přeroste v jaderný konflikt. Kubánská krize vypukla v roce 1962 v důsledku rozmístění sovětských raket středního doletu na Kubu. Zhruba rok po proroctví následovalo zatčení 8 představitelů Svazu rozhodných křesťanů a jejich uvěznění. To vypadalo jako jasný projev pronásledování ze strany státu. Jedno s druhým se zdálo potvrzovat pravost a pravdivost proroctví. Můj tchán Adam Zagura byl v době po zveřejnění proroctví v Polsku a dostali se mu do rukou polské noviny, které pak přivezl sebou domů. V těch novinách byl článek o tom, že polská vláda hledá osadníky, kteří by se nastěhovali do opuštěných 3 vesnic na pomezí Ukrajiny a Polska. Této oblasti se říká Běščady. Dzień dobry. Dzień dobry. Chciałbym kupić miejscową gazetę Głos Ziemi Cieszyńskiej. Głos Ziemi Cieszyńskiej. Proszę bardzo. Dziękuję. Bylo to v roce 1962, když můj tchán Adam Zagora navštívil tady polský Těšín, navštívil své příbuzné a viděl tam noviny podobné těmto, ve kterých byla výhodná nabídka osídlení východní části Polska, oblasti Běščad. A tyto noviny se staly dalším takovým kamínkem do mozaiky, jak pochopit proroctví o vyjití z tohoto regionu, z tohoto kraje na nové místo. Tato oblast byla neobydlená proto, že po druhé světové válce se tu usídlili banderovci, polovojenské jednotky, které bojovaly proti polské armádě. Poláci s nimi dlouho neúspěšně bojovali a nakonec zvolili metodu spálené země. Vystěhovali obyvatele několika vesnic, pak vypálili jejich domy, aby banderovci neměli možnost zásobování, a pak banderovce v lese pobili. Do vesnic Vola Piotrova, Vysloček a Pulavy se už nikdo nikdy nevrátil. Domy byly v troskách, pole zarostlá stromy, nebyla tam nikdy zavedena elektřina a nevedla tam ani pořádná cesta.
Polská vláda se pak několikrát snažila vesnice osídlit i se slibem dotací těm, kteří se tam přestěhují, ale nikdy se to nepodařilo. Lidé se vždycky vrátili a oblast zůstala i nadále pustá. Adam Zagura ty Polské noviny, kde se psalo o možnosti osídlit oblast v Bieszczadech, přinesl a bratři po modlitbách rozhodli, že toto je to místo, kam se mají odstěhovat. Po letech pak v Československu nastalo politické oteplení, přišlo Pražské jaro roku 1968. Rozhodní křesťané nezapomněli na proroctví o vystěhování z republiky a zažádali si na úřadech o povolení, které pak také dostali. Nakonec se k vystěhování rozhodlo asi 100 rodin na české straně hranice a dalších 100 rodin na straně polské. Celkem se jednalo zhruba o 600 lidí. Stěhování začalo po roce 1968 a moje babička byla mezi posledními, kteří odjeli. Babička odjížděla s poslední rodinou. Odjížděla do neznámého místa, protože nikdy předtím se tam nejela podívat, jak to tam vypadá, kde bude bydlet. Tak jak důvěřovala Bohu, že se o ní postará, když se rozhodovala odjet, stejně tak důvěřovala, když už nasedla do vlaku a odjížděla na nové místo. Odstěhovala se v roce 1974. Pamatuji si na ten okamžik, kdy babička odjížděla. Tatínek s jejím odjezdem nesouhlasil a tak bylo mezi nimi trošku napětí. Nakonec se ale objali a tatínek slíbil, že za ní budeme jezdit každý rok. No a co dál? Příběh, který jsem doposud vyprávěl, zažil jsem sám nebo někdo z mých blízkých. To, jak žila babička na Bieszczadech, jsem vždy slyšel zprostředkovaně z jejího vyprávění, když jsme ji jezdili navštívit. Ale co říkají oni její sousedé, bratři a sestry, kteří se stejně tak dobrovolně vystěhovali do Bieszczad, to ani nevím. A proto nezbývá, než se zajet za nimi podívat. Tam, kam nyní jedeme, jsme s tatínkem o prázdninách jezdili každý rok. Neměli jsme tehdy ale auto a tak jsme jezdili autobusem. 8 hodin přes Beskyd Šlesky. Autem je to dnes z Těšína přes 300 kilometrů, ale na začátku 70. let nevedla do vesnic, kam se lidé přestěhovali, ani silnice. Nebyla tam zavedena elektřina, nebyla tam škola. Bylo nutné jít posledních 15 kilometrů pěšky po polní cestě a brodit. Lidé, kteří se rozhodli poslechnout proroctví o exodu do Bieszczad, pracovali většinou v třineckých železárnách, až na výjimky jako dělníci. Před svým odjezdem začali kupovat knihy, jak hospodařit, jak pěstovat obilí, jak chovat domácí zvířectvo. Paradoxně se stalo, že i když za sebou neměli žádnou zemědělskou praxi, podle knih se naučili těm nejmodernějším způsobům hospodaření. V oblasti, kam přijeli, byla v té době úplně jiná životní úroveň než u nás. Jak ale probíhala výstavba nových domů? Lidé si navzájem pomáhali, dělali vše společně. Křesťané ukázali, co znamená vzájemná láska a ochota pomoci druhému. Pomáhali jeden druhému zadarmo a pak zase ostatní pomohli jim. Je známo svědectví, že jeden z polských domorodců nevěřil, že si ti křesťané jsou ochotni pomáhat, a tak slíbil, že se ráno přijde podívat, jak bude probíhat betonování základní desky nového domu. Když se ten Polák ráno probudil, slyšel hlasy lidí, kteří už šli domů, protože práce na betonování základní desky jejich souseda byla hotová. Konečně blížíme se k cíli naší cesty po stopách mé babičky a máme za sebou dlouhý kus cesty, asi 5 hodin autem, už samozřejmě moderními cestami. Uvědomuji si, co to znamenalo pro babičku, když jela na to nové místo, jak dlouhá to byla pro ní cesta, co všechno se muselo honit její myšlenkami, její hlavou. Můžeme tady vidět i takovou praktickou ukázku, co to znamená udělat krok víry. Vlastně vykročit
do neznáma, vykročit za tím vnitřním hlasem, který mě pudí, abych mu byl poslušný, abych vykonal. A vlastně až po nějaké době vidíme, že Pán Bůh nás v tomto neopustil, ba naopak dal nám požehnání, které bychom jinak nemohli od něj získat. To znamená, dal nám něco, co velmi obohatilo náš život, co nám dalo poznání, které bychom jinak neměli ve svém životě. Tito lidé, kteří se tady přestěhovali, tak nemohli spoléhat na svoje přátele, na rodinu, na zaběhnuté věci. Všechno bylo nové, všechno od začátku a tak ta cesta k Bohu, modlitby, volání, aby Pán Bůh jim dal moudrost a pomáhal jim, ty byly jejich každodenním chlébem. Tak tady jsme vždycky vystupovali z autobusu, když jsme na začátku prázdnin přijížděli za mou babičkou. Čekala nás pak pěší cesta zhruba 15 kilometrů. Dnes je tady už vybudovaná silnice, tak pojedeme po ní. To je jméno vesnice, ve které bydlela moje babička, Výsvoček. Jedna z 3 vesnic, kterou osídlili přistěhovalci z Těšínska, z polské i z té české části. Je zaznamenáno, že když se první osadníci usídlili ve Voli Pjotrovej, přišla neobvyklá návštěva. 2 staré ženy z blízkého okresního města, které jim řekly: Přišli jsme vás přivítat. Už na vás čekáme 30 let. Před válkou bylo v našich letničních sborech vyřčeno proroctví. Přijde veliká bouře na celý svět. Zasáhne i vás. Budete rozmeteni a rozehnáni. Ale já si přivedu svůj lid z jiného národa, který bude pokračovat ve vaší práci. No, jsem takový trochu nejistý, protože jsem už tady dávno nebyl. A vím, že se budu potkávat s lidmi, kteří už povyrostli, některé nepoznám, ale věřím, že to bude přátelské a milé setkání a budou to skvělé vzpomínky na dobu, kdy jsem tady občas býval. A na lidi, kteří vlastně pocházejí z našeho regionu a mají stejné kořeny jako i my. Zvoníme na pastora toho sboru v této vesnici Boguš Rusnok. Dzień dobry. Serdecznie. Witaj, Boguś. Witam. Witaj. No tak, to proroctwie, to wystiechowanie, to przyniósł brater Konderla, był to mój dziadeczek. Teď se nám daří dobře, no tak je vidět, už máme jiné traktory, kdysi to jsme prakticky dělali ručně. No a dneska už ručně nikdo nic nedělá, takže je to už celkem jinak i je dobře. No. Stojíme nyní před domkem, ve kterém bydlela moje babička, ve kterém dožila tady svůj život. Dožila se 92 let a tady jsme chodili babičku navštěvovat, tady jsme s ní pobývali vždycky jednou za rok, několik dnů. Víte, Josefku, podívej se, jak dlouho ktoś přišel se podívat zase. No, od śmierci mojej babci, že tu nebyl. To už je jisto ze 13 roku. Nejméně, no. No pojďte dál. Mogliśmy się tam podívat? Czy się tam co zmieniło od tego czasu? Aha. No i tak. Ja, tu była kuchyń. Tu była kuchyń. To była kuchyń od Starki. Od Starki kuchyń. Ja. No. Piecek. Tu inne zostały te wykładziny od was. Nie wiem, kto to robił. To ja tapetował. Ja. No, ty te tapety. Tak tady moje babička bydlela. Tento dům dostala zadarmo od bratří ze společenství. Tady jsme ji navštěvovali. Trávili jsme tu několik dnů o každých prázdninách.
Na konci svého pobytu jsme se dlouho loučili, babička se alespoň půl hodiny za nás a za naši cestu modlila a pak se s námi rozloučila. Vždycky říkala, že je to naposled, co ji vidíme. Měla pocit, že další rok už nepřežije. Po celý život měla za to, že má slabé srdce. Nakonec jsme se takto rok co rok loučili ještě 29krát. Babička pak ve svých 92 letech onemocněla, zavolali nám, že je s ní zle, že jí otekly nohy a že leží, ať přijedeme. Můj bratr sem přijel, s babičkou se pozdravil, promluvili spolu a pak si šel bratr s rodinou sednout do vedlejší místnosti. Když se jeho žena šla za chvíli na babičku podívat, zjistila, že je už po smrti. Babička odešla v pokoji, její život byl naplněn Bohem vždycky a všude, kam šla. Pojďme si teď na její památku poslechnout, co o ní říkají její sousedé a známí. No tak, jak to říct, no byla to taká babička, sestra, taká opravdová křesťanka, no jak by to tak říct, no. No i celým srdcem vždycky byla pro Boha. No. Co mi poprosili, to vždycky zrobiła. No. To tak bych mohl o ní říct, to byla taká modlitewniczka. No. Dobre wspomnienki mam o cioci Śliża. Była wierzącą osobą, chciała służyć Bogu i no, była przykładem, zostawiła nam dobre świadectwo. No. Přicházíme teď na hřbítov, kde je pohřbena moje babička, tak jdu se podívat na místo jejího odpočinku. Vzpomínám na ní v dobrém. Vzpomínám na ženu, která především měla zájem o duchovní věci. Aspoň tak si ji pamatuji, aspoň tak si vybavuji, že vždycky víc se zajímala o to, jak já osobně žiji s Bohem, než jestli mám nějaké materiální a potřeby takové pro ten fyzický život. Předpokládala, že o to se postarají rodiče a tak hodně dala do mého života. Právě do té duchovní oblasti, protože mnoho se za mě modlila, tak jak jsme to i tady slyšeli, a modlila se, když jsme byli spolu, a zajímala se o ten duchovní život. Jestli slyším Boží hlas, jestli jsem mu poslušný a tak. Aby se člověk mohl dostat do nebe, tak existuje jenom jedna jediná cesta. Ježíš řekl, já jsem ta cesta, pravda i život. To znamená, je cestou a je životem. A v té pravdě, ta pravda obsahuje to, že kdo uvěří, že Ježíš se obětoval za naši minulost, za naše hříchy, a kdo věří, že ta spása přichází od něj z Golgoty, kde umíral Ježíš za každého člověka na tomto světě, tak vírou přijímá tuto jistotu pro věčnost. Bogu za to, że On przyszedł na tę ziemię. On za nas dał swoje życie. Uwielbimy Go. Dziękujemy Bogu przy indywidualnych modlitwach. Během natáčení tohoto filmu jsem si uvědomil, jak Boží dílo roste. Na začátku 15 lidí naplněných Duchem Svatým, po 100 letech
6 až 8 tisíc křesťanů, kteří se nechali vést Duchem Božím v České republice i v Polsku. Vytvořili mnoho sborů, míst, do kterých přicházeli lidé z různých národů, s různými problémy a byli povzbuzeni k tomu, aby vydali svůj život Ježíši a vzali od něho požehnání a moudrost k mnohem lepšímu životu, mnohem plodnějšímu životu.